Čau sportáci! Máme tady konec dalšího sportovního dne, dneska ze Šikovenského, 4. a 5. třídy. Je vedle mě největší borka Nelča, čau Nelča. A největší borec Raďas, čau Raďas. Zeptám se vás na pár jednoduchých otázek. Raďas, proč zrovna ty jsi byl dneska největší borec? Nevíš? Myslíš, že ti šlo něco víc než ostatním? Nebo si myslíš, že jsi byl třeba fair play, nebo si někomu pomohl? Nevíš? Nevadí. Já to vím. Raďas byl dneska absolutně famózní na squashi. Všechny tam sekal, pip, pip, paf, paf a získal přespávačku. To znamená, přijdeš k nám na přespávačku v pátek? No tak super, tak my se budeme těšit. Nelčo, tak co ty, proč zrovna ty jsi byla největší borka? Šel mi squash. Squash? Třeba, jak jsme měli ten obrázek, tak potom ještě 20 poníček nám chybělo. Uh-huh. A potom, myslím, že jsem byla dobrá i v tom take-one. Jo? Take-one dočkáš? Dobrý. OK? Gratuluju, přijdeš na přespávačku? Myslím, že jo. No tak pecka, takže se budeme těšit. Nelča, Raďas ze Šikovenského a my se uvidíme zase příště. Čau sportáci!